Tak zdravím vás, přátelé, u dnešních slov naděje, kde vlastně slavíme už druhý svátek vánoční, utíká to strašně rychle. A jednou byl takový citát a říkají, že to řekl Mark Twain, ale nikdo neví, jestli to byl skutečně on. A to je citát, že historie se sice neopakuje, ale přesto má svůj rým. A já si myslím, že možná to odpovídá na takovou otázku, kterou máme, když si říkáme tak 24. že 25. prosince, tak si připomínáme ten krásný a radostný příběh o Pánu Ježíši, jak se narodil, aby nás zachránil. Ale vlastně dneska toho 26. prosince na ten druhý svátek, tak my si připomínáme Štěpána. Že? A to Štěpán byl první mučedník církve a byl to člověk, který prožil a možná bychom řekli úplně opak Vánoc. Ale možná, když si to spojíme s tím citátem od Marka Twaina, že historie se sice neopakuje, ale přesto v ní vidíme nějaký rým, tak nám to ukazuje i na to, že když máme 24. nějaké připomínání narození a 26. smrt, tak nám to možná ukazuje i na to, že když potom oslavujeme Velikonoce, nejdříve Kristovu smrt a potom jeho život, jeho vzkřísení, tak nám to ukazuje možná velikou spojitost mezi těmito svátky, protože Pane Ježíš nepřišel jenom, aby zůstal jako to malé dítě, ale aby přinesl lidstvu spásu. A možná právě to, že my si dneska můžeme připomínat něco tak temného a něco tak strašlivého, kdy byl Štěpán ukamenovaný, tak nám to říká, jakým způsobem Pane Ježíš vůbec přišel a ta jeho slova, která on říkal, tak se projevily v životě těch, kteří mu uvěřili. Že to nebyla Ježíšova jenom planá slova, že nás zachrání, že nás dovede blíže k Pánu Bohu, že nám se zachrání z našich hříchů, abychom mohli být blíže našemu Otci v nebesích, ale že skutečně to, co on říkal, tak se v životě člověka stalo. Protože a to Štěpánovo jméno, nevím, jestli víte, tak ono znamená nějaká koruna, nějaký věnec. A možná se nám to pojí s tou trnovou korunou od Pána Ježíše, kterou on nesl, když byl předtím, než byl ukřižovaný. A vlastně i tu trnovou korunu musel nést Štěpán, když prožíval takové veliké trápení. Ale myslím si, že to veliké vítězství, které Štěpán dokázal ve svém životě, a je právě to, jak možná jeho nejslavnější slova těsně předtím, než on umírá, a to je ze 7. kapitoly knihy Skutku, kde on říká: Pane Ježíši, přijmi mého ducha. A pak klesl na kolena a zvolal mocným hlasem: Pane, odpustím tento hřích. To řekl a zemřel. A vlastně tady vidíme, jakým způsobem Štěpán dokázal překonat ty, kteří mu usilovali o život. Jakým způsobem vlastně on se stává možná takovým drahokamem na té koruně, kterou Pán Ježíš nosí. Že on skrze ta slova, kterým uvěřil o tom evangeliu, že Pán Ježíš je naším spasitelem, tak dokázal ve své lásce překonat i ty síly, které usilují mu o život, které usilovali Pánu Ježíši o život a které možná usilují někdy o život i té Kristově církve dnes v tomto světě. A tak možná bychom to spojení mezi těmi Vánocemi, Velikonocemi, mezi tou smrtí a životem mohli najít mnohem více. Ale věřím, že právě v tom můžeme mít dneska naději, že stejně jako Štěpán, který v tomto radostném období nám připomíná, o čem všem vlastně ta zvěst Vánoc je. Že to není o malém dítěti, ale o tom, co Pán Ježíš dokázal ve svém životě vykonat. A jak to může zasáhnout i ten můj život. Tak to může být naději, věřím, i dnes pro nás. A připomíná nám to, že Vánoce nejsou jenom svátkem nějaké radosti, ale i toho velikého vítězství, které Pán Ježíš vykonal, až vyrostl a které Pán Ježíš dobil pro každého z nás. Tak vám, Pánu, požehná i tyto zbytky a těch vánočních svátků, které můžeme teď prožívat. A Pán Bůh s vámi.